Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se mrknout na obrázky, které jsem tento týden vybarvila. Pastelky Biano jsem vzala na tenhle ten páreček a pan voják teda dopad spíš jak květinář, než jako nějaký drsný muž. No, co už, omalovánka Empire Fashions. Pastelky Spectrum Noir jsem vzala tady na tu slečnu. A pozadí jsem dělala podklad, ty čáry tam jsou suchýma křídama od Kohinoru Toysondor a celý jsem to pak jakoby zafixovala olejovýma pastelama a myslím, že to byly karáty. Takže takhle dopadla slečna a obrázek je z projektantky módy. Po hodně, hodně dlouhý době jsem ji vytáhla. Kočičku žlutou. Kdo mě sleduje díl, tak ví, proč je žlutá. Jsem vybarvovala pastelkama Sudestile na pozadí, jen tak na rychlovku mondelusky a na detaily bílá poska. No, takže takhle dopadla kočička z kočičího života. Fixy od Faberu Pit Penny jsem vzala tady na ten domeček, který je vlastně celý kreativní studio. Jsou tady všude samý, jako tady má paní šicí stroj, tady má kopiky, tady má omalovánky, tady má zase nějaký akrylový barvy. No prostě takovej dům snů nás omalovánkářů. Zase na doladění Unibol gelovka bílá. Takže tak a obrázek je z omalovánky Fanciful Fantasies. Zajíčka. Ušáčka jsem vybarvovala pastelkama Crelando a vytáhla jsem linery od Stadlera a takový úplně jenom detaily jsem tady dělala linerem a samozřejmě bílá gelovka. No. Takže tak a je to jarní špacír. A poslední obrázek tohle týdne je prostě kreativní zase. Tady se mi nechtělo vybarvovat všechny ty detaily, protože tady byl nějaký fuj pavouk nebo co si a tady už ani nevím, co tady bylo, to mě nebylo jako úplně sympatický, tak jsem to ošulila tak, že na pozadí jsem dělala akvarelovýma barvama a já jsem určitě v pastelce napsala, že to byly sakury a oni to byly Artézy. Artéza, akvarelové barvy, pak jsem vzala. Tady bílej akryl, kterým jsem udělala něco jakoby, že kus roztrženýho papíru, což asi je blbost, protože by se to dalo k sobě, tak to nesedí. No prostě nějaký přerušení. Poskou jsem to oentlovala místo na šicím stroji a vybarvovala jsem tady to mám někde napsaný. Taky artézama. Já si to nepamatuju a ani to po sobě nepřečtu. Ale myslím, že taky artézama, že když už jsem měla artézy barvy, takže artézy tady na to. A tady jsem nějakou úplně no name černou pastelku, co tady mám v kelímku, vytáhla. Prostě je to tady myšmaš. A tohle, aby tady nebylo prázdný, tak jsem sem nalepila Gekonka z Gekonky.cz a ještě jsem vzala propisku a udělala, jakože tady je psaní. No, takže takhle je tady jeden prudce kreativní obrázek z Dag Dromáru. No, a to bylo malování mýho týdne. Děkuji, že jste koukali, mějte se hezky, dávejte na sebe pozor, malujte a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!